Ahoj, jmenuji se Pavel Krupník a jsem Techni Art Stylista L'Oréal Professionnel. V rámci Techni Art Styling Days 2014 vám představím, jak vytvořit účes jako celebrita. Modelce vytvořím účes, který jsem nazval Diana Bob, má ho v oblibě například Diana Agrom. Je určen pro ty z vás, které máte rády něžný rozcuchaný look. Na účes, který jsem si vybral Diana Bob, jsem si připravil tyto pomůcky. Na mokré vlasy pro rozčesání tady máme hřeben. Dále používáme na mokré ručníkem vysušené vlasy první přípravek z nové řady Techni Art Wild Styler Scruff Me. Dále používáme kulatý kartáč s fénem. Je to na úpravu a na nadzvednutí vlasů. Na další úpravu používáme žehličku. Je to z toho důvodu, aby jsme si konce vlasů efektně vytočili ven. Na závěrečný styling používáme nový přípravek z řady Techni Art Wild Styler The Polish, který má krémovou konzistenci, nanáší se na suché vlasy do konců, dodává vzdušný efekt, který je zároveň matný. Umyli jsme si vlasy, které jsme si potom lehce vysušili ručníkem. Je to proto, aby nám ve vlasech nezůstávalo hodně vody. Uděláme si pěšinku uprostřed hlavy, takže si rozdělíme hlavu na dvě části. Je to z toho důvodu, aby jsme mohli aplikovat Techni Art Scruff Me. Důkladně produkt rozetřeme v celých dlaní. Je to z toho důvodu, zase, aby jsme nanášeli pravidelně po celých délkách a koncích. Přípravek nanášíme, nebojíme se do těch vlasů šáhnout, aby se opravdu dostal do celých vlasů. Po nanesení přípravku si rozdělíme pěšinku a celé partie tak, jak si budeme představovat finální účes. Nejdříve si celkově vlasy prosušíme, aby jsme do nich dostali objem a lehkost od hlavy. Zároveň se díváme, jak nám nejlíp vlasy sedí. Já jsem si zvolil levou stranu, takže patka půjde směrem doprava. Snažím se oddělovat vždy partii jednu dopředu, abych si nespouštěl nebo naopak nezasponkovával moc partii. Je to kvůli tomu, aby jsme furt viděli účes, jak má vypadat. Tak vlasy už jsou natolik prosušené, že můžeme přijít k druhé části, a to je foukání přes kartáč. Tím, že by měl celkový look vypadat hodně přirozeně, lehce rozcuchaně, tak se snažím i do tohoto efektu foukat. Pěšinky si odděluji vodorovně, přibližně 2 až 3 cm široké, a zase kartáč přiložím těsně k hlavě a potom tahem nahoru si dodám objem. Techni Art Wild Styler Scruff Me krásně pomáhá vlasy tvarovat. Po vyfoukání zadní části vlasů přecházíme až na nejvyšší bod hlavy, který se snažíme co nejvíce nazvednout. Je to zase z toho důvodu, dělá to hezčí tvar. A pak už přecházíme na boky. Tak po dofoukání celé hlavy, když jsme si rozfoukali na závěr všechny vlasy, aby jsme se podívali, jak si nám vlasy sedají do kterého tvaru, kterého účesu, přecházíme k dalšímu kroku, a to je lehké přežehlení konců. Dostali jsme se do poslední fáze, kdy budeme aplikovat nový přípravek Techni Art Wild Styler The Polish, který nám pomůže rozdělit vlasy do jednotlivých partií, tak aby působily přirozeně. Nejdříve vlasy lehce pohladíme, tak aby jsme přípravek dostali do celých vlasů. Poté, co jsme si 100% jistí, že je přípravek naaplikovaný, a vidíme už i určitý efekt, že vlasy se nám začínají rozdělovat, přijdem k tomu, že jednotlivé partie si doděláme tak, že už jenom konečkama prstů se snažíme uhladit a ještě víc rozcuchat a dodat finální objem do účesu. Tak toto je finální look, který jsme si vytvořili pomocí nových přípravků Techni Art Wild Styler.
První přípravek, který jsme používali, se nanáší na mokré vlasy. Jmenuje se TechniArt Wild Style Scruff Me. Přípravek si nejdříve naneseme do dlaní, kde ho rozetřeme tak, aby jsme cítili, že je po celých dlaních. Dále foukat se snažíme co nejpřirozenější. Kdo zvládne, může použít kulatý kartáč, kdo ne, je úplně v pořádku, když se hlava předkloní dopředu a jenom se vyfouká tak, aby se dostalo do vlasů co nejvíc objemu, co nejvíc přirozenosti. Po vyfoukání přecházíme do další části a v této používáme žehličku. Dbáme na to, aby jsme vlasy žehlili pouze v délkách a koncích. Je to z toho důvodu, aby jsme si požadovaný objem vlasů dále nesráželi. Na závěrečný styling jsem si vzal přípravek TechniArt Wild Styler The Polish, který má krémovou konzistenci. Nanášení je opět velmi jednoduché. Naneseme si 2 až 3 cm krému do dlaně, který rozetřeme a poté aplikujeme na délky a konce. Tento přípravek se vyznačuje tím, že má jemnou krémovou konzistenci a vytváří rozcuchaný, matný look. Všechny produkty TechniArt zakoupíte v salonech Expert. Zeptejte se svého kadeřníka. Zase někdy na viděnou. Loučí se s vámi Pavel Krupník.